Tak toto je číslo jedna, je to spolek. Myslivecké sdružení Městské skály. Tu jsme tu měli. Dobrou chvíli. Tady je několik. Ale to bylo jiný číslo. Aha. To byly takový ti slabší, to byla ta druhá liga, víš? Jo. Takže mluvte. Dobře, tak to představujte. To je taková, to je domácí receptura, to opravdu nemůžu prozradit, co všechno se do toho dávalo, protože kdybych vám to prozradil. Tak to nebudeme ani jíst. Jak je ta, já to řeknu radši jinak, jak to bývá ve filmách, musel bych vás zabít. Tak tajná receptura to je. Zanečku? Je přesně nějaká chuť a nevím z čeho. Taková divná. To byly teď ty dámy. S tím, co říkali, že tam je jahle. Větička je ne, teď co byly dámy. To byly všechno. Chceš slyšet první verdikt?